dneska tady budeme hrát písničky z těch 5 alb, z těch posledních 3 desek hlavně. A budeme tady hrát i jednu věc, která ještě na žádný desce nevyšla a dokonce je překvapení v Turkově poprvé jednu novinku. Snad se nápíse se po krapu blíží, tam, kde byl před chvílí strojený klip, splašené prysě, ty útěky. V Turkově hraju vždycky rád, protože jsem odsaď, bydlím tady. V Praze nemám ani přechodný pobyt, tam jenom prostě jsem a trvalý pobyt mám teda v Turku. Já hraju tady vždycky rád, i kvůli tomu, že tady je spousta známých, který přijdou, a taky kvůli tomu, že naprostá většina písniček, který mám, je inspirovaná okolím. Nekonečná tma, jen černý potok, v jejím nitru svítí. Strach se schoval pod lucerny, zázyček ční luční kvíti. Čtyři stěny, jedna střecha, křecha je to naše žití. Světlo proti svým. Koncert se mi dneska líbil, zvuk byl dobrý, ozvučení. A já mám ráda tuhle hudbu, takže jsem si je ráda přišla poslechnout. Mně se tenhle koncert docela líbil a na hudební léto chodíme. Koncert byl hodně zajímavý, teda na Trutnov se mi to hodí, takhle tyhle nezávislý scény, co takhle je to středa a pátek, takže myslím si, že je dobrý, když je tady pokaždé něco jiného. Tohle bylo taky jiný a bylo to trutnovský a bylo to zajímavý.